Takže já vás tady vítám na další zdravý přednášek občanské iniciativy Pro ALT. Pokud teda neznáte nebo nevíte, co to je Pro ALT, tak je to občanská iniciativa pro kritiku vládou plánovaných reform a na podporu alternativ. Jsme teda nezávislí na politických stranách, jsme Česká občanská iniciativa, občanské hnutí. Na této přednášce vítám přednášejících, kteří teda jsou pan doktor Vladimír Špidla. Dobrý den. Děkuji. Tak předseda odboru ArcelorMittal Česká republika, pan Prach. Dále pak Petra Dohela, aktivistu Ostrovského Pro ALTu. Jiřího Matuška, aktivistu za hnutí za přímou demokracii. Ještě zde myslím nepřítomného pana profesora Varazina z ekonomické fakulty, který teda přijde kolem 6. hodiny. Má přednášku v Kopřivnici. Takže já bych ještě teda v krátkosti představil tady ten náš Pro ALT v Ostravě, co tu tady děláme, kromě přednášek. My jsme vlastně od května až do teď pořádáme každé pondělí na náměstí doktora Edvarda Beneše petiční stánek od 3:30 zhruba, takže pokud to ještě bude počasí, tak nás tam můžete najít, které jsem říkal každé pondělí od 3:30. Jinak jsme uspořádali 17. listopadu tady v Ostravě celkem úspěšnou demonstraci pod heslem Změna je možná a je nás 80%, tak jsme slyšet. A děláme teda tady tyhle přednášky. No, dorazil právě profesor Varazin. Takže vítáme pana profesora Varazina. Ještě si nic nedělal. Tak ještě k těm organizačním věcem, máme tam takovou kasičku na dobrovolné vstupné, tak jestli třeba byste byli ochotní tam chcete, tak bychom byli rádi, protože to musíme vlastně platit vlastně ze svého. Tak, takže bych teď předal slovo prvnímu diskutujícímu, nebo prvnímu přinášejícímu, což by měl být teda pan předseda odboru ArcelorMittal, pan Prach, který teda nebyl na programu, ale kvůli aktuální situaci ArcelorMittal vystoupil. Já to teda zkusím zvládnout svým hlasem. Já vás zdravím ještě jednou. Já jsem hodně zvažoval, jestli dneska tady přijít nebo ne, ale řekl jsem si, že pokud se tu má o naší firmě mluvit, tak by bylo asi dobré, aby za tu firmu tady někdo byl. Takže jsem nakonec dorazil, možná o tom víte, možná to nevíte, my jako odbory ve firmě nejen hájíme zájmy našich členů a potažů všech zaměstnanců, a samozřejmě se také snažíme, aby ta firma měla budoucnost, protože do Ostravy určitě patří a Ostrava samozřejmě z ArcelorMittalu také hodně těží. I když v poslední době, nebudeme si zalhávat, více se o Ostravě, o ArcelorMittalu mluví jako o fabrice, která tady znečišťuje ovzduší a která v zásadě, jak jsem se dozvěděl v jednom dokumentárním snímku, tady snad zabíjí naše malé děti. Je jasné, že ocelárna takového rozměru vypouští do ovzduší spousty škodlivin. To my víme a tlačíme na firmu celou dobu, aby se investovalo do modernějších technologií, aby firma byla co možná nejčistší. Jeden si myslím z velice důležitých kroků bylo odprášení aglomerace Sever, které jste určitě zaregistrovali, proběhlo v měsíci říjnu a to byla investice za 1 miliardu a je to naprosto nejšpičkovější technologie, která na světě existuje. My samozřejmě tlačíme na to, aby firma investovala i do druhého zařízení na aglomeraci, čili do jihu, a pevně věříme v to, že ten filtr se postaví na tomhle druhém zařízení a ostravská huť bude zase o něco čistější.
Já bych chtěl jenom tady k tomuhle poznamenat jednu takovou krátkou noticku. Tady se hodně hovoří o tom, že když se zavře Mittal, takže tady bude okamžitě podstatně čistší ovzduší a že v zásadě ocelárna tady ve městě nemá co dělat. Já bych chtěl upozornit na to, že kousek tady za hranicema v Polsku máme dvě pobočky ArcelorMittalu, a to je v Dombrově Gorniči a v Krakově. V Dombrově Gorniči je to fabrika, která má kapacitu zhruba dvojnásobku toho, co ostravský Mittal. A pokud by došlo k tomu, že ta výroba se tady v Ostravě uzavře, ukončí, tak s velkou pravděpodobností náš sortiment začnou dělat Poláci. A tady se dostáváme k tomu paradoxu, zatímco my bychom tady zavřeli ArcelorMittal Ostrava, tak po nájezdu zvýšené výroby v Polsku tu budeme mít paradoxně ještě horší ovzduší, než máme teď. Protože my od příštího roku, čili od 1. ledna příštího roku, musíme splňovat limit 20 mg na kubický metr vypouštěných z plodínu. Poláci 100. 5krát více. Takže když se nad tím zamyslíte a když se podíváte, jak ta slezská panev tady je, tak je naprosto jasné, že to ovzduší tady by se ještě zhoršilo. To jsem chtěl říct tak jenom na úvod, aby bylo jasné, že my jako odboráři se snažíme, že nám síly stačí tlačit a lobovat do ekologických projektů. Samozřejmě jde nám také o to, aby se tady zainvestovalo do moderní technologie, protože bez té také nemáme šanci konkurovat. Teď se dostanu k druhé věci, proč jsem tady. My na 7. prosince připravujeme v zásadě celoevropský protest ve všech fabrikách ArcelorMittal v Evropě. My jsme se totiž dostali už do situace, kdy musíme našeho majoritního akcionáře, pana Mittala, a ostatní samozřejmě akcionáře také, a nejenom je, ale také evropské politiky, upozornit na to, že v zásadě tady v Evropě hrozí úplný zánik ocelářství. Je to doopravdy tak, a ač to vypadá, že v Evropě těch oceláren je nadbytek a že není důvod jich tady být tolik, tak je reálné velké nebezpečí, že v Evropě ocelářství skončí. Protože limity, které si stanovuje Evropská unie pro své výrobce oceli ekologické, jsou tak přísné, že nám to dělá několik desítek eur na 1 tunu vyšších nákladů než konkurenci, která je v Asii, v Africe. A velký problém je v tom, že Evropa se vůbec nebrání dovozu oceli. My už dnes tady dostáváme obrovské zásilky ocelí z Číny, z Turecka. Prostě je to velký problém a pokud pan Mittal a ostatní akcionáři nezačnou znova investovat do evropských firm, tak ty firmy opravdu skončí. Naši majoritní akcionáři investují obrovské miliardové částky do nákupu dolů po celém světě. To jsou peníze, které samozřejmě musí někde vydělat. Peníze vydělávají tady v evropských firmách, ale do těch firm se zpátky neinvestuje. Takže proto je ten celoevropský protest 7. prosince. Dalším důvodem toho protestu je uzavírání firem jednak v západní Evropě a propouštění zaměstnanců v celé Evropě, protože v letošním roce zavřel ArcelorMittal v západní Evropě 5 fabrik. Natvrdo je normálně zavřel a je zřejmé, že tam už výroba asi nikdy nebude pokračovat. My v Ostravě jsme bojovali od 5. října, kdy nás ze segmentu dlouhých výrobků, které v zásadě děláme, to je konstrukční ocel, přeřadili pod ploché výrobky a vedení těch plochých výrobků pro střední a východní Evropu je v Polsku. Což je pro nás velké nebezpečí a v té době se rozhodovalo o tom, že z 5 vysokých pecí, které jsou v Polsku a u nás dohromady, 3 jsou v Polsku, 2 v Dombrově Gorniči, 1 je v Krakově,
a 2 vysoké pece máme tady v Ostravě, tak jedna z těch 5 pecí se měla zavřít. A my jsme v tu chvíli začali bojovat o to, aby to nebyla ta naše vysoká pec, protože firma, jako je ArcelorMittal Ostrava, nebyla nikdy projektována na jednu vysokou pec, to je pro tu fabriku v zásadě likvidační. To se nám podařilo nějakým způsobem uhrát a bylo rozhodnuto, že se zavře vysoká pec v Dombrově Gorniči a v Ostravě, že zůstanou teda 2 vysoké pece v provozu. Velký problém je v tom, že nám už v zásadě nejvyšší vedení 3krát schválilo projekt nové ocelárny, která by byla opět ekologicky naprosto v jiném ranku než ocelárna, která tam stojí dneska. Ta investice by měla být zhruba ve výši 7 miliard a teď nám bylo oznámeno, že zase se ta investice musí přehodnotit a že se bude znova uvažovat, jestli do té ocelárny se peníze nebo nedají. Takže vidíte, že my máme permanentně v zásadě vyhlášenou takovou pohotovost a soustavně musíme s naším managementem bojovat, aby Ostrava přežila. Proto také jsme se přidali k tomu celoevropskému dní, abychom řekli naprosto jednoznačně, že v Ostravě těch zhruba 5000 pracovních míst, které ještě v Huti máme, budeme prostě se snažit vybojovat, aby tady zůstali. Problém zaměstnanosti v metalovických fabrikách je také obrovský, protože je velký trend na úkor našich stálých zaměstnanců přibírat zaměstnance agenturní, to znamená pro management levnou pracovní sílu, kterou může kdykoliv propustit. Ti lidi jsou úplní chudáci, protože nemůžou si vůbec naplánovat život, mají rodiny, ale neví, kdy budou v práci, kdy v práci nebudou, protože s nimi se doopravdy jedná tak, že se jim řekne, zítra nechoď, přijď až ve čtvrtek, ve středu se jim řekne, jděte na 4 dny na pracák, vraťte se za týden a to si samozřejmě s našimi zaměstnanci dovolit nemůžu. Takže my se snažíme, sežnou síly stačí, bojovat za to, aby v těch fabrikách zůstali kmenoví zaměstnanci, aby se nedělo to, co se děje běžně, že se vyhlásí tzv. Zlaté padáky a oni se vždycky najdou někteří zaměstnanci, kteří buď to mají finanční problémy, anebo si myslí, že je to tolik peněz, že se to vyplatí z té firmy odejít, ale my už jsme prožili 3 vlny zlatých padáků a můžu říct, že fůra z těch lidí, kteří ty peníze vzala, jsou bezdomovci dneska. Jsou to lidé, kteří nezavadili o pořádnou práci celou dobu, několik let. Mnozí z nich už nežijou. Takže to se snažíme našim zaměstnancům neustále říkat a upozorňovat je na to. Čili o tom je ten protestní den toho 7. prosince, který bude v Ostravě před naší firmou. Já pevně věřím v to, že Ostraváci jako takový vědí, že ArcelorMittal Ostrava tady má své místo a my jako odbory, že dokážeme pracovní místa tady uhájit a že se nám nakonec podaří vybojovat ty investice, které pomohou také Ostravě, aby byla čistší, aby byla zase ekologičtější. Klidně zodpovím potom vaše dotazy v diskuzi nějaké. Děkuji za pozornost. Děkuji panu Prakovi za příspěvek a možná, že ta diskuze bychom mohli, jestli máte nějaké otázky, jsem to zeptal už teďka hnedka, protože já si myslím, že Mittal je tady tak velký fenomén v Ostravě, že to je tak významná prostě tady zaměstnavatel a firma, že myslím, že nás to zajímá tady snad všechny, jako jak to bude s tou ekologií, třeba jak teda ty odbory budou tlačit na zaměstnavatele, aby prostě investoval do toho, nebo jak je to vůbec možné si to rozjet, jaká tam je šance a tak dále, tak jestli máte nějaké otázky. Já bych se třeba rád zeptal pana Praka, z těch 5000 lidí, kolik je teda těch jmenových zaměstnanců a kolik je přes ty externí firmy, jestli se můžu. To jsou všechno jmenoví. To jsou všechno 5000 jmenových zaměstnanců momentálně. A kolik teda je v těch agenturách? Momentálně asi Momentálně jsme v situaci, kdy jsme většinu agenturních zaměstnanců propustili, protože
není 100% naplněná výroba, možná jich tam zůstalo ještě tak 100. Takže to je vlastně. Aha, prosím. Já jsem se chtěla zeptat, bydlíme v Radvanicích a občas v noci se stává, že nemůžeme spát, že nás to zbudí, nebo i přes den, co způsobuje to ten průchod. To jsou rány jak vzdělat. Ale jenom někdy, nebo pořád. No, je to nepravidelně. Já nevím, jestli to je zrovna otázka, na kterou já umím odpovědět. Já, co vím, tak se dělají profuky. To nejsou profuky, to je, jak kdybych se kladivem bouchalo do železa. Tak to fakt nevím. No a dávky jak z kulometu. Já ten zvuk znám taky. Já myslím, vím, o čem mluvíte, protože já ten zvuk, teda, kdyby železo kladivo do železa, že? Uhodilo. No. Tuším, že to je, když se vezou z trusku, tak oni to obrátí a pak vytloukají z vagónu z trusku prostě tam na tom úložišti. Já jsem taky z Radvanic, já to taky znám, ale vím, že to by mělo být to. Abyste mi našel pana Praka zeptat, jaké teda jsou vztahy vlastně odboru, pokud nějaké vůbec jsou, s těmi občanskými iniciativami typu vzduch. Nebo jestli nějak prostě vidíte nějakou možnost nějaké spolupráce, nebo... Tak nejsou vůbec žádné. Nejsou ty vztahy vůbec žádné. Já jsem byl na několika jednáních, kde byli zástupci vzduchu a já nevím, nechci nikomu ublížit nějakým výrokem, ale byl jsem třeba na projednávání EI ohledně úpravy kontilití a ty argumenty těch zástupců, kteří tam byli, se mi zdály naprosto úplně zcestné. Že v zásadě oni tam říkali něco, co k tomu tématu vůbec nebylo. To bylo úplně něčem jiném, ale jenom proto, aby to tam zaznělo. Nevím, ale nemáme na ně žádné vazby, oni nás nikdy ani nekontaktovali, že by tam chtěli něco projednávat, takže... To by na škoda. V souvislosti existují tam technologicky nějaké body, které když by se opravily, tak by se snížily. A nebo se nedají najít v podstatě, že by to znamenalo už jenom odstavení fabriky. Já jsem o tom hovořil. Odprašení aglomerace jihu je věc, která v zásadě by snížila emise zase velkým způsobem. A ten projekt v zásadě je připravený, protože když se podepisoval projekt na aglomeraci sever, tak firma, která tady tohle dělala, tak v zásadě tam je i dohoda, že bude dělat i ten druhý projekt toho jihu. A to je zase jednak velká investice, ale přispěje to velkým dílem zase ke zlepšení životního prostředí. V případě, že by se postavila nová ocelárna, tak už těch zdrojů velkých znečištění v naší firmě nebude. Je tam ještě Puxovna, která je taky 11 VKVčko před nějakou snad modernizací. No, protože já do toho skočím, jsem četl argumenty, že právě tím odprášením se jenom tak něco zakrývá, že množstevně je to mnohem méně, než má ta modernizace té koksovny přívést. Takže jenom toto uvádím, jestli mají pravdu nebo ne. Odprášení toho severu nic nezakrývá. Odprášení toho severu je naprosto jednoznačné, a teď nechci kecat, 1000 tun ročně prachu minus. To jsou obrovské spousty, které ten filtr prostě zadrží. Pořád něco spravovat, pořád něco zlepšovat, ale já si myslím, že když majoritní akcionář investoval miliardu, v zásadě v krizi, protože my jsme to začali budovat koncem roku 2008, v roce 2009, vlastně jsme měli absolutně nejhorší 2 roky za posledních možná 10 let a ty filtry se prostě vybudovaly, tak to je jasná známka toho, že snad by to tu mělo fungovat dál, ale třeba jenom v tom pokračovat. A náš nový generální ředitel, když jsme s ním hovořili, tak se bije v prsa, že v tom pokračovat budou. Snad ano. A ještě si můžu takový techničtější dotaz, ty filtry znáte jako jednorazové investice a pokud to funguje v systémě, jo? V systémě dobře, pokud se do toho nemusí nic jako dávat, jo? To prostě se jednou zaplatí a pak to prostě jede furt, jo?
To je několika vrstva filtrace. V zásadě jde o to, že přes látkové rukávce se vlastně filtruje ten vzduch, který se potom vypouští, a ty filtry se, když už jsou jakoby zanesené, tak se oprašují a vlastně spadá to dolů do jímky, kde se to potom odváží někam na sklad. A to tam je jakože zajištěné, nebo těch filtrů se to tak bude dělat skutečně, jako, aby byly ty filtry teda... To jinak nejde, protože oni by se zanesli a už by to v zásadě přesto ten vzduch vůbec nešel. Čili ta koncepce je taková, že v určitých intervalech oni se prostě obráší a jsou vlastně čisté. Já jsem se chtěl zeptat, tedy kdyby bylo možno říct pár poznámek o té situaci teda v té západní Evropě, v tom Mittalu, jestli vůbec a v jaké podobě je tady nějaká spolupráce odborových organizací a zda vlastně je nějaké povědomí, že přece jak si ten Mittal je celosvětová firma, to znamená, že asi spíš v nějakém pozdějším období by se měla hledat spolupráce odborářů prostě vůbec v rámci toho Mittalu, aby teda z jednotlivých kontinentů nebyli stavěni proti sobě. No, já myslím, že heslo odboráři všech zemí spojte se už asi dokupy nedáme nikdy. To určitě ne. Tak to už bude asi na té mladší generaci, která bude muset tady v tomhle něco udělat. My v rámci Evropy máme své zástupce v Evropské radě zaměstnanců, to znamená, že ze všech států Evropské unie, politika Evropské unie se scházíme a máme informace, že ty kroky taky, které budou toho 7. prosince, jsou důsledkem toho, že se domluvili odborové centrály vlastně všech evropských zemí z Evropské unie. Abychom měli kontakty na naše kolegy v Americe nebo v Africe, to se přiznám, že nemáme a nevím. Řekl bych, že momentálně nemáme ani prostředky, ani síly na to, abychom jezdili po světě a nějak se snažili s těmi lidmi navázat kontakt. My jsme rádi, že se domluvíme tady v Evropě. Dobře, já jsem myslel, jsou možnosti mailové. Tady máme tom teda, a možná, že už poslední otázka, tady pan, by se zeptal, pan. Dobrý večer, Radoslav Štědrn. Já jsem chtěl jenom k tomu, protože všichni tam nedělali na Nové Huti, já jsem dělal ve Vítkovicích jenom a je tady hodně žen a ty těžké provozy neznají, tak jenom jsem chtěl jako poznámku k tomu říct, že to tady pan odborář vysvětloval dobře, jo. Třeba rozlišovat aglomerací, ocelárnu a koksovnu. To jsou různé technologie čištění. A on mluvil o aglomeraci jenom část, kdy ta stála miliardu. Oni se dostali z 50 mg v kubíku prachu na zhruba 20. U jedné části a teď musí se udělat další. Jo, takže, a jinak to má životnost asi 15 roků. Ty elektrostatické filtry a tkaninové filtry. Jo? Potom se to musí postavit znovu, protože to už prostě je opotřebované. Ale já jsem chtěl jenom o té budoucnosti, jako z hlediska Ostravy. Bez Nové Huti by Ostrava padla, byla by to pro ní katastrofa. Jako všichni nevíme, že když jsme začali v 90. roku, tak Ostrava měla 332 000 obyvatel. 332 000 obyvatel v 90. roku. Dneska jsme na 297. Ostrava už není 300 000 město. Ostrava už není 300 000 město, 30 000 lidí odešlo, přestože mnoho lidí mluví úplně o něčem jiném, o nějakém boomu a tak dále. Trvalé každý rok odchází z Ostravy více než 1000 obyvatel. No, protože nemají práci. A neodchází právě novorozenci ani 90 letí, ale odcházíme my. Já jsem takovým příkladem, že tady taky nepracuji. Takže mi jde o to, aby tady Nová Huť zůstala, určitě tady musí zůstat, ale ona tady nezůstane v té podobě, kterou jste naznačil. Jestli Asie nebude ctít, ona nikdy nebude ctít to, co chce Evropská unie. Ty silné evropské ekologické emisní limity. Tam prostě není nějaká bezpečnost práce a ochrana požární a ekologická a vyšší mzda a samozřejmě nějaké odborářské hnutí. Jo. To prostě to tam není. To tam není víc olympiáda a Peking a jaké tam bylo ovzduší a co museli ty fabriky udělat. Takže pokud bude tu liberální politiku Evropská unie 27 zemí dělat tak dále, že budeme nakupovat cokoliv, odkudkoliv, víte, že to není jenom ocelářství, ale já jsem měl v textilu, ten taky skoro v České republice už zamítl. Takže pokud to bude pokračovat,
A my budeme ti nejchytřejší a nejsilnější v Evropské unii, budeme si myslet, že celý svět půjde podle nás, tak to ocelářství zanikne. Protože to prostě budeme dovážet, i když si myslím, že nezanikne úplně, protože ty dopravní náklady jsou šílené, samozřejmě z Ázie vozí železo veškeré. Takže my se jako občané musíme vyjádřit k tomu, jakou tu Evropskou unii budeme chtít. Ona je v krizi po 10 letech a Merkelová říká, že se 10 roků ta krize bude teďka řešit. Jo? Takže co to děcko se narodilo, tak nejvyšší představitelé mluví o tom, že máme velmi vážné problémy, které budeme řešit 10 roků. Takže ten rozpor, jenom jsem chtěl naznačit, jo? My chceme mít tady čisto v té Evropské unii. Já v tom dělám od roku 1974, když jsem nastoupil na vysokou školu. 1974, když jsem tu ekologii začal studovat. My chceme, aby tady bylo čisto, to je dobře, ale jim na tom nezáleží, protože jich tam je strašně moc a ty emisní limity nemají nárok udržet, protože my, nebo dokázat. My máme některé emisní limity, jak dobře víte, ne v miligramech, ale v nanogramech. Malešická spalovna komunálních odpadů v Praze má v nanogramech emisní limity. No kde by na to v Asii přišli? Oni na nic to nanogramy jsou přece. Takže pokud budeme toto chtít udržet, tak oni nás převálcují, no, protože nás tady je jenom těch 470 milionů zhruba v 27 a prostě nemáme takovou sílu. Musíme být pro mě silnější, buď se nasadit cla, anebo budeme po nich chtít to, co chceme my. To by se mi líbilo, jo? Aby oni dělali to, co my, ale oni to nebudou dělat, protože proč by nás poslouchali. Takže ta budoucnost není vůbec růžová. Optimisté jsou ti, co nemají informace. Optimisté jsou ti, co nemají informace. Když máte aspoň trošku informací, tak nemůžete věřit politiku v České republice. Ani jednomu. Protože všechno to nakonec skončí politiku. Vy jste to naznačovali, tak Jo, já možná, že tam poslední otázka na pana Praka, jestli ta demonstrace teda do 7.12, jestli je veřejná, nebo jestli je pouze pro odbory určená? Veřejná, ano, dobře, děkuji. Nyní bych dal slovo panu Rohlovi, který by představil krátce budoucí aktivity pro odbory, nebo co teď plánujeme vlastně tady v Ostravě. Já bych promluvil jenom nesmírně krátce. Které aktivity v nejbližší době jsou před námi. Jen to opravdu nejdůležitější. Takže odpíchl bych se vlastně od toho dneška. Domluvili jsme se s kolegy, že 27. února, je to myslím poslední pondělí v únoru, uděláme podobnou akci. Budeme jednat s celou řadou lidí z Prahy, s Ilonou Švihlíkovou, s Tomášem Tošičkou, Česko proti chudobě, s Ungermanem z ekonomické skupiny při Českomoravské konfederaci odborových svazů. Druhá záležitost, prosím vás, já bych o tom mohl, možná, že se o tom ještě v diskusi zmíním. Je šance, že tady možná v prosinci, možná v lednu nebo ještě později přijede zástupce britských odborů a přijede zástupce řeckých odborů. My vám prostě těmi prostředky, jaké máme, se budeme snažit dát vědět, ale podobně jak nakonec v tom Mitalu jde opravdu aspoň minimálně na té evropské úrovni, i když já mám důvody pro tu celosvětovou. Čili tahle akce by měla proběhnout. Prosím vás, pokud by byl někdo ochoten tady z přítomných vstoupit do asi skupiny 10 lidí, hlavně v angličtině, a pomoci nám s překladem, tak bylo by to vítané. Pochopte prosím vás u téhleté akce, že to bude patrně šňůra, to znamená Praha, Olomouc, Brno. Čili ta informace, ten podnět přijde od těch zahraničních partnerů termínový, takže ta informace bude tak asi s týdenním předstihem. Prostě to dilema je, buď tu nepřijede nikdo, anebo to bude s takovýmhle krátkým předstihem. No jinak budeme ve všech těch akcích pokračovat a stojí před náma otázka, jestli na tom jaru máme tu sílu v tom složení, který jsme, udělat další demonstraci, nebo ne. Děkuji. Bych ještě k tomu dodal, že teda náš kontakt je třeba Ostrava @pro.cz, nebo jestli třeba